Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Tlustý. Jiří Tlustý, Patriku, je pravej hokejista. Já vím. A ono se může stát, že jsme se na něm možná potkali někde. Že jsme proti sobě si někdy zahráli. To je podobný ročníky. On by si to nepamatoval asi, ale měli bychom říct, jak dlouho vy jste působil v NHL? No, necelých 9 let. 9 let a hlavně v Toronto Maple Leafs, jo? Ne, tam jsem byl dva a půl roku. A nejdelší dobu jsem byl v Karolíně. To bylo nějaký 4,5. A tam jste byl nejradši, ale nebo co? Karolíně. No tak tam se mi nejvíc dařilo, tak samozřejmě jsem tam byl nejradši. Kdo by nechtěl. Vy jste byl levý křídlo, nebo co? Mohl jsem hrát obě dvě strany. Chvilku mi to trvalo vždycky, no, než jsem si zvyknul na ten mantinel. Já pamatuju totiž, když jsem byl já mladý, tak se říkalo, že u nás levý křídlo má speciální obrané úkol. To bývávalo. Že se musel obracet. No. Já jsem si vždycky říkal, že bych nikdy nehrál levý křídlo. No, protože chudák levý se musel vracet nějak víc než pravý, nebo co? No, to nejtěžší, musel všude jezdit to levý křídlo, ale no, ono se od toho odstoupilo a odstoupilo? Jezdí se s centrem teď hodně rozadu. Jo. No, takže tak je to jednodušší, má ten centr, to má blíž na všechny strany. Jo, že už je to jedno, tohle to padlo, to byl nějaký český speciál takový, nebo co? No, nevím, jestli úplně český speciál, ale dlouhá léta se to využívalo a hrálo se to i ve světě, se to takhle hrálo. Jo. Ale naštěstí teda pro mě se to změnilo na to centra, abych se nemusel vracet já, že? A my tady máme takovou ukázku z vašeho krásného zápasu, ten si určitě budete pamatovat. No teda za 4 hodiny nám vyjede ta televize a tady uvidíte. Poznáváte to? Vzpomínáte si tak na jako to? Tak samozřejmě to nejde vymazat z paměti. Tam jste dal 3 góly. Jo, je to jediný hat-trick, který jsem dal v NHL, takže... Tak. A samozřejmě tohle, ten moment nejde vymazat. Si myslím, že si pamatuje každý hráč, každý člověk si pamatuje ty hezký výkony a jako vy herci si pamatujete ty... Nebo tak my hat-tricky nedáme nikdy. Jako. Ale pamatujete si ty hezký, ale hezký scény. No. Ale tak tohle se vám teda vele vydařilo. No tak spousta hráčů nedá hat-trick nikdy, ne? A jo, tak zase některý dají zase hodně, že jo? Dají hodně gólů, jako. No, nebo hodně hat-tricků. Takže mě to mrzí, že byl jenom jeden, no. Jo. Člověk nemůžeme pouštět víc těch videí. No ale tak pak tady mám jedno video, to zase je pro mě historický, to máme hned zatím. To si tak představu, že bych byl rád, kdyby to tak skončilo na Slovensku, to budete taky znát určitě. Samo tak, tohle to si myslím, že známe všichni, co tady sedíme. Jo, to je. A tady vlastně Patrik by mohl mluvit o tom, jak byl důležitý ten brankář pro tu českou reprezentaci. To je pravda. Jo, tam byl... Ale to bych si rád zopakoval teď na Slovensku, že bychom si to dali ještě. A tak počkáme do té Číny, ne? A nebo na tu olympiádu. To je pravda, to bude jaký olympiáda, ať je to stejný. Ne? Jo, tak bylo by to lepší, tak samozřejmě nějaký to zlato s mistrovství si to už máme. Jo, něco máme. Tak no a... by bylo lepší zase přijít. Hele. No. Je to pěkný. Přepište dějiny, to se pamatuju. Jsme na to koukali v noci tady, že jo? Jsme si dávali budíky. Ráno, já si pamatuju úplně přesně, kde jsme na to koukali. Jo. Jsme jeli na turnaj do Děčína a koukali jsme na to jako malý v autobuse. No, to bylo festival démonický. Jo, to bylo skvělý, jako tohle. A vy se věnujete teďko nějak hokej tady v Česku? Tak už jenom rekreačně si chodím zahrát. No, a myslel jsem třeba mladý kluky nebo něco, to ne? To ne, chodím komentovat vlastně. Vy děláte na konkurenci, že jo? Na konkurenci, no. Vy děláte experta. Jste si nevzali ten hokej, tak jsem musel přes to někdo. Já si neberu hokej, no. Ale... Ale už tady máte skoro kabinu postavenou. Jako. No, tak to je taková, jako to... A prosím vás, co tomu říkáte, tomu českému hokeji teďko? Jako je to takový divný, ne? Nemáme nějaký mladý hráče, tak je to... Oni jsou všichni v Americe v 15. Já myslím, že v 15 jaké brzo tam nechodí, ale, ne. Ale ty hráči tady jsou, jenom nedostávají, nebo dostávají tu příležitost, ale pak si to jako nevážejí, si myslím. Jo. No, tak on to byl ten trend toho českého svazu, abych něco neřekl špatně, takže byl trend vlastně toho, aby dávali vlastně přednost těm mladým hráčům, ale ty to dostávají zadarmo a pak si to neváží, takže to si myslím, že byla ta chyba.
A zadarmo to dostávají to jako, že Český svaz jim zařídí? Ne, Český jako svaz, nebo nařídí ten klubům, že musí vlastně hrát 5 malých hráčů během sezóny. No. Takže vlastně ty hráči už vlastně skoro nebojou mezi sebou. A oni mají jistý místo v sestavě, protože jsou mladí, no, tak musí. Mají tu možnost si zahrát a pak už si vlastně si toho nevážejí. Ale on říkal, Martinec nebo kdo, že oni chodí brzo do Ameriky, že si myslí, že to je taky chyba, že tady by se třeba vyhráli a pak tam šli. A tak, jo, ty možnosti jsou různý, nebo ty názory na tohle jsou různý. Já jsem tam odešel v 18 taky by to chvilku vadí, jako taky jsem se tomu bránil tam odejít, nebo vlastně, když jsem tam šel v Torontě, jsem šel, mě poslali na farmu, tak jsem si říkal, proč jsem nezůstal v Čechách a nehrál vlastně tu extraligu. Ale pak na druhou stranu, teď zpět, když se na to podívám, Tak to byla skvělá volba, skvělý krok. Ale to se vždycky říká, je na farmě a takový. A nikdo nevysvětlí, jak to vypadá. Si vždycky představuji, že tam ty hokejisti stojí za ohradou někde. A koukají do dálky, jestli někdo nakrmí nebo co. A oni říkají, ty máme tady na farmě a tam jsou útočníci a vzadu obránci ohryzávají stromy nebo... Ne, co tak... to je, kurník, ta farma furt? Tak nikdo to nevysvětlí, jak to tam vypadá. Jako všichni říkají, chudák je na farmě. A říkám... Jako nikdo tam nic nekydá, jako na té farmě. Jo. No. Ne, jako, jak... ale je to jako, prostě je to farma. Říká se tomu farma, bude se mu celý život říkat farma. No, já vím, jak tam vypadá, jako. No, jdete prostě o super níž, no, jdete prostě dolů, no, jdete... No, já vím, ale kam jdu dolů, no, tak, jako. Tak kdybyste to měl, tak jdete z města na venkov, tak jdete z města na farmu, no. No a vy jste teda zůstal v týmu hned, nebo jste šel na farmu? První rok jsem nezůstal po tom draftu, ne. Šel jsem taky na farmu a potom jsem právě šel do juniorské ligy ještě, což si myslím jako zpětně, když se na to koukám, tak to byl jako dobrý krok, protože jsem se naučil anglicky ve škole, jelikož jsme nebyli úplně pilní studenti, tak jsem to neuměl angličtinu, a takže mi to dělalo problém se domluvit a to mi pomohlo. Ale tak vy při hře se nedomlouváte moc, ne? Než dej mi to a hopla, tak... No ale jak to řeknete v angličtině, nebo jako... Musíte si jako, nějaký ty skřeky si musíte naučit, jo? No tak se naučím ty skřeky, no. Hello, what is? No, hoď to sem, nebo jako, no. Tak jsem se právě musel naučit, a to jsem se naučil v týmírský lize a... No kvůli hoď to sem, jste šel do tý ligy, co? No tak, to jsem okulán... tak jako nebylo to jenom hoď to sem, že jo, taky jsem měl hlad někdy, že jo? Tak jsem se musel něco objednat v té restauraci, třeba jako jídlo. No to jo, to chápu. Tak jako... A to se dá ukázat v jídelním lístku. A když tam není fotka, tak jsem nevěděl, co se objednat. To je jedno, když tam není fotka, když máte velký hlad, tak vám to jedno. Já když jsem byl poprvé ženě v Americe, tak jsem si v McDonaldu, já to neznal, jsem si dal Happy Meal, to je takový to... A složil jsem ji radši. Jsem nevěděl, že dostanu jídlo s autákem. No, a jak to bylo příjemnější, ne, co? No, byl jsem z toho úplně jako hotový, protože já se chtěl najíst, a měl jsem skládačku, ale... A oni toho tam moc nedávají do toho Happy Mealu, nebo dávají? Nevím, já se snažím na to zapomenout. To bylo hnusný. Jako, já myslel, že to bude nějaký very happy meal, no tak jsem si měl happy meal a já budu happy, že mám meal. No, jsem řekl happy meal a když jsem to a teď koukám, že to je z umělý hmoty, jsem si říkal, dost malý na to, že tam má být jídlo. No, byste, má tam nějaký panáček, ale a čepička. Jste hned šánu bebe do toho, asi do toho boxu. Do toho no, takže byste byl v té juniorské lize. No a co teď děláte tady? No teď, jako tady u vás. No ne, v Česku myslím. Jo, takhle. No, tak oni vždycky říkají, jak je to těžký pro ty hokejisty se vrátit a takový. Jsou zvyklí na ten hokej. No tak samozřejmě, já když to hraje celý život, tak ten už se z toho nedostane, že jo? Tak ten to bude hrát furt, že jo? No, ten bude hrát doma, musí udělat let potom v pokoji. No, nebude ten. Ale tak zase klobouk dolů před ním hraje. No, to o tom nemluvím, tak... o tom nemluvím. No, ale bude hrát dlouho. No, ale bude spát Bruslema, to je jasný. No. Ale co vy třeba? Já jako, tak jako samozřejmě bylo to náročné. No. Nečekal jsem nikdy, že se zraním v 28 letech, 27. A ten přechod, zraněn? Já jsem měl přetržený vazy v zápěstí a doktoři dali to dohromady, na ten normální život mi to stačí. A... Čili žijete jako já, jo? Výborně ne. No, výborně. A já mám zdraví v obě zápěstí. No, tak. A celkem nepotřebuju, no nevadí. Já jsem ho celkem jako potřeboval, ale... Ale na namávání nějak. No, na to zrovna ne, a na to funguje teda, jo, ale na to... A to se vám stalo při zápase? Při zápase. Nespomínám na ten zápas velice dobře, protože těch střetů bylo takhle hrozně moc a tenhle blbej... si uvědomíte, že jedna blbá setina vám změní vlastně celou kariéru, celý život. A skončilo jste kvůli tomu? No, musel jsem, no. Doktoři mi to nedoporučovali dál pokračovat a... To je hrozný. No, řeknu vám, že to nebylo jednoduchý, ten první verdikt, když vám to řeknou, ale... No.
Ale život plyne dál a podívejte, je to zábavný, zasmějeme se někdy, takže je to furt v pohodě. No ne, tak já si myslím, že už jste takový aklimatizovaný, ne? Jo, tak počasí mi tady vyhovuje, takže... Jo. To je důležitá věc. Oni jo, tak já nemám rád úplně teplo, takže... Jo, vy nemáte rád teplo. Ne, jako mám takové... Tak 25 je jak ideál, že jo? No. Tak ty vedra, jako ty poslední dvě léta, co byly, ty jsou strašný, že jo? No to byla Afrika tady, no. Ale... Víte pak, kolik stojí ten účet za tu klimatizaci, to je hrozný. Jo. No, to je... Já mám rád tu zimu právě, já z toho myslel, zimu, že... jako nemůžu furt trávit. A já myslel, že účet je něco, co vás zase tak nepálí. No, když to musíte, to všechno pálí. A vy jste nějaký jako hamižnej, nebo co? Tak jako bojoval jsem o to, tak jako samozřejmě. No, když jste bojoval, no a tak přece jedný klimošky nemůžete být na zádech, jo? Tak to zase, asi na zádech úplně ne, ale tak jako samozřejmě, kdyby bylo to teplo menší, tak by to bylo zajímavější jako pro mě. Já vím, hele, tak vy už nechcete platit ani za počasí, jako. A za to se platí jak, za to počasí? No za vedro, teda za zimu se platí, že se ohřejete, za vedro se ochraníte. To si najdete teda vždycky na to období, jděte do Kalifornie a pak zase jdete někam, kde je takový, tam se neplatí. Já bych zaplatil jako třeba dovolená, aby se mi líbila nějaká hezká, no. Ale nemusel jako tam si jde člověk odpočinout, a ne, když tady musí trénovat, nebo teď už netrénuju teda zase. No. Ale... No, že jsi to takový puntičkář jako. Úplně jo, to no, asi... No ne, no tak, že vám vadí účet za klimošku, no tak... Tak jako, jak vy platíte účty rád, jo? No já už se o to vůbec nezajímám. Jo, já nevím, že bych vám ho předal teda, jako, že se byste... Ten váš, to nesnáším, cizí účty. Tak ale, já se ale, no a taky druhá věc si záleží, na kolik jste se chladil, že jo? No já mám rád tu zimu právě, no. Máte rád zimu? No. Tak vy říkáte, že vám tady počasí vyhovuje a doma se takhle chladíte, když máte chvíli volno. Tak ne, já jsem se bavil o těch dvou posledních letech, co byly. Ty byly a kolik si doma děláte? Jak kdy? Na spaní 16. Třeba. Vy si děláte na spaní, a proč si nevlezete do lednice? To mám na 4. Tu máte na 4. Ježišmarja, vy jste dědám ráz takový nějaký. Vy jste zimofanda vyloženě. No. Tak se odstěhujte do hor. Jako tam vám bude asi, dobře. Je tam není tam teď sněžilo. No, to byste úplně... Ještě jsem přemýšlel, že bych tam vyrazil, ale... No, ne? Tam teď sněžilo, prej. No, tak ono tady nebylo zase moc teplejš, jako tady to bylo jak v té lednici, 4 stupně. Já vím, no. No, ale tak já to beru jako katastrofu, že máme 4, zatímco vy vyběhnete šťastně ven, že se konečně ochladíte. No tak ne, šťastně by bylo těch 16, že jo, to je ta mikina... No, bylo by příjemně, jako, to by bylo šťastné. Ne ty 4, no, to už, do té lednice ne. To... Ale jak to teď vidíte na tom Slovensku? Co si myslíte, jak nám to bude? Já si myslím, že ten tým je poskládaný dobře, takže dobře. Klukům věřím. Plno kamarádů, se kterými jsem ještě vlastně rával, no. A vyrost, takže palce budu držet a už je to jenom na nich. Kluci mají dobrý tým, silný a teď bude záležet taky na tom štěstíčku. Snad nám bude naproti. Musí někdy naproti, teď mám poslední léta. Teď moc nešlo, že jo? No, to čtvrtfinále nám moc nevychází. Tak ono taky, oni nám asi Slováci budou fandit, že jo? Jo, tak ono asi myslím, že přijede i hodně Čechů. Jiří Tlustý!